Je 23:48 posledního února a jak jsem slíbil, je to nějakých pár týdnů zpátky, tak nás čeká vylosování dvou volňáků na zimní stežník 2016. To je tato akce. Zimní stežník zase přijedou jaksi taksi po roce a půl. Hibidžibíč, takže poprvé bude mít na stežníku trubky. Kvíz, to je standardka, dolní černá, standardní roková zábavka. Třetí meta, ty přijedou až poza Prahy, kluci otvírali první letní stežník, tak ale předtím tam nebyli v plné sestavě, tentokrát budou a intelektuálové přijedou ze Slovenska. Mladí kluci, nechci říct začínající, ale mají to hodně před sebou. Takže je na co se těšit, bude to velikonoční sobota, takže zimní stežník od 7 hodin od večera, těšte se. Volňásky, co s nima? Nějakým způsobem jsem přemýšlel, jak to vylosovat, snažím se po každý jinak. Loni jsem losoval pomocí počítače, někdy pomocí házení papírků na zem a tak. Letos jsem si říkal, že to udělám trošku jinak. A protože mám rád hrátky, jak jsem si říkal, že jen tak z nějaké krabičky od sirek vytáhnu prostě jednu sirku a na ní bude jméno. Jméno nějakého člověka, jednoho z vás. Ale když jsem napsal jméno na pět sirek, tak mě to docela přestalo bavit. Trvalo mě to asi 10 minut. A tak jsem si říkal, že když mám rád ještě takové ty hrátky, jako jsou Pexeso a tak, tak proč neudělat něco takového? Takže každý z vás, kdo v tuhle tu chvíli, což znamená posledního února 2016, kdo měl na Facebooku danou událost zimního stežníku, jakože se zúčastní, tak je právě tady. Každý tady je dvakrát a on to v tuhle chvíli seřazený podle abecedy. Otočím to, zamíchám to. Mobil si u toho položím, ať můžu trošku mlít, ale používat ruce. Bude to jednoduchý, systém je fakt hodně jednoduchý. Rozhodím to a jakmile vytáhnu něčí jméno dvakrát, tak ten člověk vyhrává dva volňáky. Jinak tady v pozadí hrajou Heebie-jeebies, kdo je nezná, tak ho doporučuji naposlouchat, protože je to hopsavá, skočná muzika. Dlouhou dobu jsem je neznal, ale můžu vřele doporučit. Zapomněl jsem ještě říct, že ten, kdo vyhraje, nebo ten, kdo bude vylosovaný, tak získá dva volňásky. Ty volňásky necháme u vstupu do Sokolovny 26. března, tím pádem nemusíte si je nikde přebírat. Prostě přijďte na akci, stačí se ohlásit, ukázat nějaký, buď vás známe, uvidíme, koho vylosuju, anebo ukážete nějaký doklad totožnosti. Předpokládám, že občanku na takovýhle akce nosí každý, takže to nebude nic složitýho. A na místě vám dáme pásku na ruku, jako vždycky. A volňásky dostanete dva samozřejmě, přijďte s partnerem, partnerkou nebo prostě nějakým chlastacím přítelem. Tak. Se skoro rozprostření. Jsem teda zvědavý. Jo. Takže ještě jednou. Stežník, zimní stežník 2016, 26. března. Je to velikonoční sobota. Všechny akce jsou buď v pátek nebo v neděli, takže sobota zbývá čistě pro nás, pro stežník.
Začínáme, otvíráme v 6 večer Sokolovnu, v 7 večer začíná první kapela, takže určitě neopomeňte. A jak je vidět na tomhle z tom plakátku, tak do 8 hodin je vlezný 80, od 8 hodin je akce za kilo. Máme tam jídlo, pití, cigára, i když akce bude nekuřácká, jakože vevnitř Sokolovna je přece jenom nekuřácká, tak o všechno se tam postaráme, je tam i šatna. Takže přijďte, i kdyby náhodou třeba pršelo, chumelo, přijďte s deštníkama, naprosto v klídku, s deštníkama, s bundama, není žádný problém. Tak jo, a teď už pojďme do toho. Takže kdo tady bude mít poprvý obě dvě, nebo dvakrát svoje jméno, tak ten získá lístky. První je Mišák Štramák, Lucie Řeháková, Martin Lochman, Václav Roch, Ivan Slaný. Tak, Alice Sodomková, ještě nikdo není dvakrát. A Václav Roch. Tak jestli se nemýlím, Václav Hroch už tady je po druhý. Takže Vašku, gratulujeme, budeš mít lístky u vstupu. Takže přijď a stačí si u vstupu říct. Uvidíme se. 26. Čau.